Dobrý den, přátelé. Jmenuji se David Teravír Lehocký a vítám vás na kanále Tajemné Slezsko. V dnešním díle i následujících budeme navštěvovat tajemná místa, kde se vrátíme do historie a zavzpomínáme na budovy, které ve své době hrály důležitou úlohu. Tak tedy pokud chcete, pojďte se mnou. Mikuláš Stopák z Dolního, jež patřil do rodu Kyčku, dostal Karvinou v roce 1419, a to v léno od těšínského knížete Boleslava I. Mikuláš poté začal používat přídomek Karvinský z Karvine a je považován za zakladatele tvrze, která je poprvé písemně doložena k roku 1461. Poté Karvina přechází do rukou Larišů ze Lhoty, kteří ji drželi až do roku 1848. Tvrz byla přestavěna na barokní zámek, kde sídlila rodina Larišů. A právě nedaleko odtud objevil Jan Erdmann Florian Lariš v roce 1776 uhlí, což mělo za následek zrod známé uhlobaranské dynastie. Ale zpět k zámku, jež se v dnešní době nazývá Starý zámek. Rod Larišů obýval tento zámek řadu let a na konci 18. století byl přestavěn v duchu klasicismu. V 19. století však přestal vyhovovat rodu Lariš Menichu a přestěhovali se na zámek Frištát, a to do doby, než byl vystavěn nový zámek Solca, a to v roce 1873. Poté byl Starý zámek využit jako ředitelství podniku Lariš Menichu, a to do doby 1945, kdy byl zabaven a stal se majetkem státu a byl využíván pro místní úřady. Zdejší těžba uhlí však zámek začala ničit, a tak jako i mnoho budov kolem, byl v roce 1953 zbourán. Dnes na místě, kde stávala tvrz a poté Starý zámek, již nenajdeme ani stopu. Jen louka, která se zde rozprostírá, napovídá, že zde dříve asi něco stávalo. Přesto se v okolí dají nalézt zbytky budov, které přímo patřily k zámku nebo stály v jeho těsné blízkosti. Tak jako i kostel svatého Jindřicha, po němž také nezbylo ani památky. Ale o tom si povíme zase někdy jindy. Pokud se vám video líbilo, dejte mi prosím like a samozřejmě ti, co mi ještě neodebírají, dejte si odběr a budete vědět o každém dalším videu, které na kanále Tajemné Slezsko vložím. Děkuji vám všem, přátelé.